Já vím. Teda Na levou mě. rukou. Ale já jsem v pohodě. Nemůžeš. Dobře, Já vím, že jsi v Jsem pohodě. Já po... vím, že jsi Tak v zvedni pohodě. tuhle tu ruku. Je. Zvedni tuhle tu Zvedli ruku. Luko Já levou jenom ruku. chvilku až. Zvedni tuhle tu ruku. Po pohodě. Zvedni to. Jenom chvilku až, What's up, dobře? bra? Dobrý. A drž to, teď drž. drž to. A drž. A drž. A co nejdo flu. Co to za ruku kluci, levá nebo pravá? Já vstanu a udělám 10 kroků. Ne, potom. Jestli ty uděláš 10 kroků. 10 kroků. Teďka o to nikdo nestojí, až za 10 korun. Drunk Lane still drunk and his friend Máme lidi, still že drunk jsem v too. pohodě, že mi nic není. And the shin, the retarded one. Nedával Lidi, lidi, What? lidi, děcka, Dělám díky ty vole. děcka, já No. jsem v pohodě. Nech my víme. Já jsem, Když natáčíme, že já jak teď víš. vstanu a udělám 10 kroků. Nenatáče to, Tomíku. Jak Lidi, víš, jo. děcka, Co? Jak vypadal, že jo. udělám 10 kroků. A co pak, když uděláš těch 10 kroků? Já nevím, tak To zase hledeš, viď? Spadneš, ne? budeme do Meky třeba, na chocolate party, já nevím. To už skončilo, Jo, to no. je